Když se ti naposledy něco zdálo, jo? Cítil jsi bolest? Ne, v tom, co se mi zdálo. Proč to řešíme? Aha, takže to nebylo tak, že by ti jakoby ve snu něco žralo, ona tě reálně teda žrala kočka, když jsi spal, rozumím tomu dobře. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou... Alchemist! Vychlazené knížky! Právě můžeš zakoupit svoji vlastní vychlazenou knížku, protože předpokládám, že se nevyprodali jako do těch Vánoc u Real Geeku, takže i po Vánocích si můžete koupit s podpisem, všim, že by tam ještě pár mělo být, nebo kdekoliv jinde, jak vidíte, tak já jich taky pár mám pro jistotu. Já jsem si taky nějaký koupil, protože se vlastně prodávali, kupte si ji. V podstatě, chápete, aby z toho byl bestseller, tak musíte koupit prostě ve velkém množství sami. Je tam číslo na achievement. Jo, je to tak, to jo. Takže jednoho dne udělám ty achievementy. No a dneska řešíme? Dneska, Martine, řešíme bolest a sny. Prostě taková ta klasická matrixová otázka. Pokud umřeš ve snu, můžeš umřít skutečně? Samozřejmě, ale jak jo? Jinak? Jo, určitě. Jo, určitě. A je ten mechanismus stejný, nebo jak to je? To? Samozřejmě. A je to založené na tom, že mnoho lidí se ptalo, ať už jako laici, anebo výzkumníci, anebo ty věci mezi tím, což jsou novináři mnohdy, který to spojujou. Tak měla jsem sen, kdy jako jsem cítila nějakou bolest, pak jsem se probudila, ta bolest byla skutečná, že jo. Není to, nefunguje to většinou teda tak, tam je asi potřeba říct zásadní rozdíl, že bolest sice skutečná opravdu je, která se transferuje z toho snu do toho vědomí, následně po tom snu, ale co skutečně není je, že třeba když spadneš na hubu a cítíš tu krev všude a tak ta krev skutečná teda není, protože tak daleko to nedochází, což je asi jeden ze zásadních rozdílů mezi matrixovým pojetím, řekněme, toho být vevnitř a být venku versus následně jako reality, že? Takže jako ta realita je taková, že skutečně se může stát, a není to jako velké množství, ale může se stát, že ta bolest je transferovaná do vědomí. Ta otázka je totiž mnohdy, jak samozřejmě by asi mnozí diváci uhodli a jak by asi mnoho lidí, tak, no prostě obecně jako dává to smysl, z toho hlediska, že v podstatě bolest totiž je, že vytvářená mozkem. Jakože to, že já se tady prostě, to, že mi prostě přiběhne fráda do něčeho, kousne mě do prstu, tak mě to ano, nebo Martině praští, řekněme do ruky, jo, tak to nebude, já sice ucítím bolest tady, že jo, ale je to o tom, že ta bolest nevzniká tady prostě, to je tady, je to interpretovaný, že jo? To znamená, že ty nepotřebuješ to tělo k tomu, aby si ten signál, aby si interpretoval tu bolest, že jo? To je stejný jako proč ve snu vidíš věci a slyšíš věci, protože ty signály jsou generovaný tady v podstatě, není to nutný, takže to je první věc, v podstatě obojí jako je možný, jenom že se proto, že... No tak jako samozřejmě ti to může prosáknout, že jo, jako už jsme se xkrát bavili, zvlášť pokud jsi v té různé úrovni spánku, ano, to je důležitý, kdy můžeš být jako víc vědom toho, co se děje kolem tebe, ale zároveň jako stále se udržuješ, protože mně to přijde jako zvláštní, to je asi takový ten problém toho typického zdůrazňování, jako prostě všechno, co děláme, jsou zjednodušený modely. Mimochodem teďka krásný video od Kůřecké Zák, kdo to má. Myslíš o tom We Are Lying To You? Jo, to je přesně ono. Že vlastně všechno, co vysvětlíme, jsou zjednodušený modely. A tyhle zjednodušený modely v tomhle můžou být tedy trochu, že jo, trochu zrádný. Takže i já mám prostě krásně zakreslený ten REM spánek v knize. Ale ten REM spánek není takhle jakože... Nejsou to vždycky tak jednoduché věci a ty se přesně můžeš dozvědět, jo, REM to je, když máš sny a ty vlastně nevnímáš vůbec nic jako z toho okolí, je to ten hluboká fáze spánku. No ale problém je, že zároveň já vyloženě vím, že jsem měl různý sny, které byly ovlivněny tím, co se dělo venku a nedovoluje to, jakože tak, jak je to prezentovaný, tak by to nedovolovalo, aby se přesně tohle mohlo stát. Protože ty věci nejsou takhle jednoduše prostě určený, jak kolikrát jsou prezentovaný. Jo, takže zase jako nedělíme tak. Takže ano, můžeme mít sny, které jsou ovlivněny tím okolím a to, co je bolest, že jo, nějaká, jako do toho snu nám může pronikat skutečně nějaká bolest, že jo. Jo, co z toho měl jsi nějaký jako pravidelný třeba sny, kde si cítil bolest, protože to je jako docela problematická věc právě toho, že lidi, kteří právě prožívali sny nejenom negativního charakteru, řekněme psychologicky, to znamená nějaký noční můry, ale zároveň, že tam vyloženě fyzicky zažívali muka v podstatě, pak to měli jako docela těžký psychický problémy, nejenom proto, že si neodpočali v noci v podstatě tím způsobem, to znamená, že se vlastně hromadila únava a následně vznikal strach z toho jít spát, což vedlo k tomu, že chodili spát pozdě, což jenom podporovalo tu psychickou destrukci té osoby. Ale zároveň to, že jo, zároveň, no to, takže to je to, co se děje. Teď jenom zajímá, jestli jste měl nějaký pravidelné věci, protože mnohdy se sny jakoby opakujou nějakým způsobem. Takže jestli na tam něco neútočilo, nebo jestli někoho nemlátil do té doby, že si skrvavili prsty. Ne, tak já mám ty nejhorší, když někoho mlátil, tak se mi velice často stává ta klasická věc těch snů, že jo, kdy prostě... Aha. Nejde to, jo. Jakože že neděláš absolutně nic a je to strašně pomalý. Nějaká bezmoc. Jako strašně malý ty, strašně malý rány dáváš. Mm-hmm. Takže to se mi děje dost často, ale teďka přemýšlím, já myslím, že jsem teďka nedávno měl věc, která právě byla jakože to bylo nějaká jenom věc, která byla mimo náš svět. Mm-hmm. Nebo takhle, mimo svět toho snu, která mi pronikla jako zvenku. Okay. Ne, vím, že nedávno to bylo fakt nějaká balost, jestli bouchání, jo, nebo něco prostě, ale... Bo sanitka, jestli volám venku, vím, že nějaká taková věc se mi stala, ale nemůžu teda říct, že bych jako zažíval často bolest ve snech, to si právě jako moc nepamatuju, že bych jako, že vlastně koncept bolesti úplně ve snech nemám moc často. Jo, tak že vlastně když to tam tak uvažu, tak se mi dějou docela blbý věci ve snech, ale bolest jako... Aha. Bolest tam většinou nefiguruje. Tak jako dává to statistický smysl, protože už když se to zkoumalo od roku 98, tak tam vlastně většinou je problém v tom, dokud nebudeme schopni zobrazovat ty sny pořádně. Jasný. Tak objektivnějš. Tak prostě je to self-reported, většinou ty studie, to znamená, je tam šance toho, že to ty lidi neinterpretují přesně, ale přesto, že to je self-reported, tak v podstatě je ten poměr takový, že třeba když tady zkoumali u 185 účastníků jedné studie po 2 týdny jako záznamy snů, tak v podstatě i přesto, že měli záznam 3000 snů, tak pouze 18 z nich bylo vyloženě fyzický projev bolesti, který jako přetrval třeba i do reality. Takže ta věc je furt relativně vzácná. Jakože furt, aby to nějak přetrvalo, to je furt vzácný. A samozřejmě tím je to vzácný, jak se o tom píše, takže to vypadá, že je to jako častější mnohdy, než to vypadá. Ale zároveň to je taky daný tím, že ohledně té bolesti, tak třeba já teda musím říct, že jsem to zažil taky jenom výjimečně, přestože jsem měl hodně sny, kde jsem pravidelně umíral, jakože všema různýma způsobama, tak většinou tam ta bolest nepřetrvávala, pouze ve významných případech, a tedy jako bych spočítal možná na prstech 2 rukou, nebudeme to, ale vyloženě, kdy tam docházelo k nějaký jako těžký destrukci člověka nebo takhle, tak si jako, já nevím, ona to třeba popisovala tak, že, nebo jsou případy, kdy lidi jsou popíchaný nějakýma včelama a pak se probudí a mají vyloženě pálí je ta ruka, víš co, i přesto, že tam jako fyzicky pálí je ruka, nebo nějaký blunt force trauma, se tomu říká, znamená nějaký náraz nějakého předmětu a máš vyloženě jako bolest hlavy, která ale pak odezní, i přesto, že tam furt ta bolest jakoby cítit je. Je to takový nocebo efekt vlastně, ne? Jo, jako v podstatě ano. V podstatě ten mozek je o tom přesvědčený, že... Očekáváš bolest, takže ta bolest tam je. Protože to, co ti představí ten mozek, jako tu realitu, je dostatečně komplexní na to, aby to přesvědčilo i ty senzory o tom, že mají dostat vstup. Ale to, co já vím, že teďka nedávno jsem měl, jakože tak jako 3 týdny zpátky určitě, si pamatuju, že jsem spal na beanbagu v obýváku a probudil jsem se z nějakého snu, právě minimálně jako s pocitem. Jakože to byla taková ta věc, která jako nějakou dobu zůstávala. Jakože, že nevím jestli právě možná to klidně mohla být bolest, ale vím, že jsem se teďka z něčeho právě takhle probudil, kdy ten sen ovlivnil aspoň jako pár hodin mýho dne. To je další zajímavá věc. Že mě nějakým způsobem jako rozhodil běžnej. To se mi taky párkrát stalo vyloženě týden zpátky, to bylo o tom, že jsem se s někým jako bavil v nějakém výzkumném ústavu asi 18. století a vyloženě jsem nad tím člověkem přemýšlel celý dopoledne. Jak cool to byla diskuze, i přesto, že to byl něco sformovaného někde v knihovně, vole, podzemí nějakého kláštera, Bůh ví kde, ale byla to hrozně cool diskuze a furt mi lezla na mysl, ale negativní efekt to bylo jednou a já nevím, jak to, nebudu to jako detailně popisovat, ale já jsem byl mnohdy účastníkem různých misí z nějakého důvodu. V rámci nějakého komenda jsme šli něco řešit, většinou se to strašně posralo různým způsobem. Ne, misionářský mise to určitě bylo. Ale je to možný, já jsem znal jenom to, co jsme tam měli dělat a neznal jsem tu větší narrativ toho, jo, takže většinou součást nějakého komanda, ale tady to byl problém ten, že v nějakém bytě se otevřela jako podlaha a já nejsem schopný přesně popsat, co to jako bylo. A když si představíš koncentrovaný peklo v mašině, která zpracovává, když do ní spadneš, tebe tě zničí na nejmenší atomy a všechno bolí. A jak to jako popsat, ale řekněme ultimátní bolest manifestovaná v něčem, co se točilo a hejbalo a měl jsem z toho děs tak týden, to bych si přiznal. Ale tak jako 10 let zpátky třeba, že bylo, že to byl tak silnej destruktivně psychologicko-fyzický zážitek, že jsem se probudil a byl jsem totálně v prdeli ten den, že jsem nebyl schopný to dostat z hlavy, takhle to myslím. Že jsi měl pocit, že někdo složil zpátky po tom snu, že jako jo. To jsem nemohl přežít, jakože co se jako sakra děje to. Já si to je právě taková ta divná věc, že na mých nočních můrách, jo, noční můry, které jako se mnou nějakým způsobem zůstávají, a navíc jako horečkový prostě noční můry, co mám, tak to je vždycky, jakože nikdy to není, že by se mně něco stalo, jo, že to je prostě, to mě netrápí nějak extrémně, okay. Jo, že nejvíc je to vyloženě ten psychologický nějaký efekt, že já jsem něco udělal, yep. Co má špatný dopady, yep. A já mám teďka jako vracející se nějaký, jako řekněme sen, nebo koncept ve snu, okay. Je, že jsem někoho zavraždil, okay. A to je celý. Nebylo to už? Nebavili jsme se už jenom o tom, že my jsme se o tom bavili, jednou při dělání kávy. Ale že mám prostě vyloženě mám prostě fakt, ten koncept je celý jenom, že jsem někoho zavraždil. Aha. Není to o tom, že by se mi zdálo o tom, že mě někdo pronásleduje kvůli tomu, že to jenom prostě to vědomí toho, že jsem někoho zavraždil. Jo, a to je fakt jako jedna z nejhrůznějších věcí, co teďka se mi jako fakt jako vrací. Mohli by přijít lidé, kteří vykládají sny, a mohli by to interpretovat buď tak, že máš výčetky svědomí, nebo to, že si přemýšlel nad konceptem toho představy jako níst odpovědnost a břímě svědomí za to někoho zabít, a jo, tak, co by tam bylo ještě dál. Ale co je na tom přesně jako zajímavý, tak některý lidi to interpretují, jako že jsem to říkal, tak jako, že to je nějaká vina, kterou to jako si nesu, nebo, ale to já spíš jako si přesně myslím, jako, že to je spíš jako manifestování něco jako největší můj strach, že je prostě jako zavinit něco, co nemůžeš jako absolutně vrátit, což jako zase můžeme říct, že je prostě něco, co jsem rozhodně někdy udělal jako tím stylem, jakože způsobil jsem někomu někdy nějakou újmu, kterou vlastně nejsem schopný vrátit, prostě psychicky nebo prostě s nima těma, no jako nejspíš jo. Jakože prostě, že to je to, jak žije život, že jo, prostě žije život a věci se dějou a občas se prostě zachováš jako kretén dost mocně na to, aby si způsobil jako něco blbýho, že jo, takže jako jo, ale tam jde o to, že je to barkové manifestovat potom jako tu vraždu, anebo když má právě, jako říkám, ty noční můry, tak to je fakt jako o tom, že jsem způsobil nějakou absolutní katastrofu nějakým jiným lidem. To je prostě to nejhorší. Že prostě konkrétně fyzická bolest, to není ten případ. To se dá. Pokud cítí bolest manifestace ve snu, tak to je jejich problém. Pokud to není v realitě. Tady jsou pak ještě zajímavé věci, jak se tady s tím vypořádává, protože mnoho lidí z toho má vyloženě jako těžký problém, právě jak jsem říkal, že se to cyklí a navzájem podporuje ta smyčka. Tak jsou nějaký kognitivní behaviorální terapie, ve kterých v podstatě se o tom mluví, že vlastně ty rozebereš ten sen tak, že právě mluvíš o těch jednotlivých aspektech a tím vlastně odhalíš tu strašilo, což je mimochodem něco podobného, jako když se řeší různý fobie, že v podstatě se analyzuje do začátku ta podstata toho strachu na nějaký drobný části, který ty si vlastně pozitivně vybavíš, a pak když je poskládáš zpátky, tak už toho nemáš takový strach. A pak jsou nějaký relativně nový fenomén, to jsou jasně, což jsou RT, Imagery Rehearsal Therapy, což je v podstatě vizualizace vyloženě skrze nějaký obrázky nebo konkrétně vizualizace těch scén, kterou se pak následně snažíš třeba do jako lucidního snění, aby se nad tím přemýšleli, když jdeš spát. Myšlenka je vzít, rozebrat ty aspekty toho snění a otočit je v nějaký pozitivní. Takže odehrává se to ve tmě, tak rozsviť. Víš, jako musíš fakt jít tmou tam s těma lidma, nevím, prostě co by bylo zrovna tu jednu konkrétní scénu, když jsme někam šli samozřejmě ve tmě. No tak se rozsvítíš, jo, proč by nemohl být den v podstatě. A už to není tak jako děsivý na jednu stranu, že jo, a musíte jako nutně mít ty zbraně, že jo, protože proč jako máte, je tam fakt něco tak nebezpečného, co kdyby tam byly, co já vím, jako laňky nějaký a zvířat, přesně tak. Zvířátka, takhle vlastně rozebereš jednotlivý aspekty toho snu a jsi schopný jako si sugerovat, že jsou vlastně v pohodě, a to by mělo do jisté míry se projevit následně dál, že? Což zase není to tak jednoduchý na to, aby ses kompletně přesvědčil se vším svým podvědomím, že to bude v pohodě, jenom se snažíš do toho trochu zasavat, protože se může stát, že to je způsobený nějakým strachem, který si v tu chvíli člověk neuvědomuje, nebo viděl video, nebo viděl film a do toho prostě, já nevím, něco v rodině, že jo, to se spojilo dohromady, a než to analyzuješ dohromady, tak, nebo jednotlivě takhle, teda, tak to bude jako nějakou dobu trvat. Jedna věc, na který já teda osobně odhaluju sny, jo, tak je neschopnost změnit světlo. Aha. Jakože, co ti musí říct, že žárovka nic nedělá, baterka nic nedělá, nic, jakože žádný světlo nic nedělá. Podle toho docela dokážu identifikovat, že jsem ve snu. Takže pro moje lucidní snění, takže je to hezká představa si rozsvítit. A všem to je přesně ta specifická věc, kterou ve snu nejsem schopný udělat, takže to je... Jasně. Což je taky zajímavý, no. A mi to někdo interpretuje tak, že vlastně v mnoha těch věcí, a tady ta ztráta, jak si říkal, že ten nejde mlátit nebo utíkat a tak, že to je nějaký manifestace toho jako ztráty kontroly nad nějakou částí života v podstatě, ale já nevím, no. Možná je to aspekt, který je vlastní těm snům, protože tam něco chybí k té konkrétní kontrole. Jakože zase, mám pocit, že jsme to párkrát zmiňovali, jo, ale existuje několik docela běžných snových konceptů, jakože, který hodně lidí má, a neuvědomuje si, že jsou běžný. Jo. Takže to je tak, takže to je XKCD, tuším, že to mělo v jednom jakože takovou jako past, a to je to, že můžeš říkat jakože jak ono to tam přesně měl, že existuje nějaká mozkožravá bakterie, která způsobuje, že pak máš sny o tom, že řídíš auto ze zadního sedadla a že ti vypadají zuby. Jo. Což to je častý vypadávání zubů. No, to právě, protože tyhle ty věci jsou časté, takže ti právě můžeš jako vytrolit jako tím stylem, jakože řekneš, jo, to je mozkožravá bakterie, co to způsobuje, že jo. A potom vypsychozovat. Takže tyhle ty věci jako přesně, že tvoje pěstí nic nedělají, to, že padáš a nespadneš, jako to mají třeba, já třeba tohle nemám. Jako padací sny, to si říkal ty, že máš, jo? Já jsem měl, pak jsem se to naučil ovládat, pak to selhalo po 10 let, to nebylo příjemné. Ale že padací sny třeba já nemám, ale já mám třeba to s tím řízením auta ze zadního sedadla. To jsem se nikdy neměl takhle. Jo, že buď prostě nějakým způsobem, jakože i za sedačku, jakože se tam snažíš prostě řídit takhle to auto, anebo že vyloženě sedíš za tím sedlem. Nevím proč, jako, ale prý je to docela typický sen. Okay. Vypadávání zubů je typický, právě to různý, že věci najednou nemají ten dopad, jak by měly mít. Pak je jako, že tvoje rychlost je menší než normální, že se snažíš utíkat nebo dostat někam a pak se věci zdalujou, že jo, to je relativně běžný, přesně tak. Samozřejmě furt to nemáme přesně odhalený, jak ty mechanismy fungují, ale je dobrý s každým dalším jako výzkumem se podívat na to, že vlastně i přesto, že nám raději, že to je v pohodě, což je důvod, proč to řešíme, že? Ale je to jednoduchý v podstatě, co se oni říkají tady je. Vlastně stačí, když jsi v tom tmavém baráku, aby se tam jakoby rozsvítil, představ si, že jako je rozsvíceno, a když pro tebe něco šáhne z temnoty, tak to prostě prašť. Nech to prostě prašť to, ať to bude cokoliv hrozivýho, tak je to v pohodě. Jo. Tak to bude fungovat. Myslete na to, až příště to budete v tom snu, protože to a nejenom žádná noční můra nebude. Easy peasy, u nás jste to slyšeli jako první, hotovo. Skvělý rady, dobrá práce. Snový receptář, paštíka květináč. Takže to je ten důvod, proč to řešíme, jsme přinesli tuhle tu skvělou radu. Ano. A každopádně lidé, kteří tady tyhle rady vůbec nemusí poslouchat, protože mají prostě Inception způsob snění, který jsou přímo ovládaný, tak to jsou ilumináti, děkujeme za jejich podporu. A tím jsou Mrtělstvíchal, Pekar, Stanislav, Zikmund, Pavel Šimerda, Věra Křečková, Ruka Šerčeta, Mistr 815, Pavel Mikulič, John Šuslo, 5 Machtil, Maxwell, D, 3, tak Galgal, můj Anemek, Kalakaretán, Skorpalačí, Šinišrovat, 8 měl zvlášť čtenářka, Lezard, Orolu, Lucian, Chrastina, Semelito, Mrda, Smar, Germant, Pedala, Tomáš, Rečepí, Brnet, Jakub, Belen, 1001, Jan Radvanský, Michal Wolfik, Chujka, Boriče, Zadoj, Pizo, Bejafon, Kolín, Petr Nováček, Ragnosons, Ježa, Přemysl na podcastu, vidíme Elberdy, Jan Zuzka Lasu. Tak děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Dobrou noc, den, ráno.